Nyní si ukážeme, jak odvodit hrnu vzorec a jak dokázat, že je skutečně pravdivý. S čím začneme? No s nějakým obecným trouhelníkem. Takže mějme trouhelník, který vypadá třeba takto. Označme si ho ABC, na tom nezáleží. Označneme si i ty strany ABC. a teďka spustíme výšku třeba k té straně C. No a já vím, že kdybych teďka zjistil tu výšku, tak stačí vzít stranu C, krát tu výšku a tím mám obsah, protože ještě podělím dvěma. Tak označme teďka tu výšku jako x a označme tuhle vzdálenost jako y. Když tahle vzdálenost je pro mě y, tak tahle vzdálenost bude c minus y. Proč? No protože když tohle sečtu, tak to musí dávat dohromady c, což v tuhle chvíli dává. Pokud tohle je úsek y, tak když od té celé strany c oddělím ten úsek y, tak mám tenhle úsek, což mi vyjadřuje tohle. A Teďka, co bych já chtěl? Vyjádřit tu výšku pomocí těch stran ABC. Pokud se mi to podaří, no tak pak už úkol splněn, protože vezmu C krát tu výšku, kterou vyjádřím pomocí stran ABC a tím pádem už mám všechno, co potřebuju na to, abych, abych dopočítal ten obsah. Jak na to přijdu? No teďka vidím, že v, teď jsem vytvořil v podstatě dva pravouhlé trouhelníky. Jeden pravouhlý trouhelník je B na druhou se rovná X na druhou plus Y na druhou. A ten druhý trouhelník je A na druhou, se rovná x na druhou plus c minus y na druhou. To jsou dvě Pythagorovy věty, které platí. Z obou těchto rovnic vyjádříme x na druhou. Z té první rovnice dostáváme, že x na druhou se rovná b na druhou minus y na druhou. Z té druhé rovnice dostáváme x na druhou se rovná a teďka mám a na druhou na levé straně. A když tohle umocním na druhou a přesunu, tak tady dostanu c na druhou, což po přesunutí dává minus c na druhou, minus 2cy, což dá plus, tedy plus 2cy, a nakonec plus y na druhou, což před, po přesunutí na druhou stranu dává minus y na druhou. Teďka mám stejné vyjádření x na druhou, takže tyhle dvě strany můžu porovnat. A z toho dostanu rovnici. Ta rovnice je, B na druhou minus y na druhou se rovná a na druhou minus c na druhou minus y na druhou plus 2cy. 2cy. Ať je z toho poznat, co dělám. No teďka vidím, že tady mám minus y a minus y, takže to můžu pros poslat pryč, protože stačí přičíst y na druhou a tím obě zmizí. A teď budu chtít jenom vyjádřit to y pomocí těch stran ABC. Takže všechno přesunu na druhou stranu a dostanu B na druhou, minus A na druhou, plus C na druhou, podělím ještě 2C, což můžu, a dostanu Y. Můžu to podělit 2C, protože C je délka nějaké strany a tím pádem je to nenulové číslo. Délka musí být vždycky nenulová, takže si můžu dovolit dělit. Tím jsem vyjádřil y a teď to dosadím tam, kde mám x na druhou, protože tohle chci vyjádřit pomocí stran ABC. Pokud mám y vyjádřené pomocí stran ABC, tak stačí dosadit sem a pak jenom zjistit, co je ve skutečnosti x. A tím je úkol splněn, tím jsem na konci. Takže to zjistíme. x na druhou se rovná b na druhou minus y na druhou, ale y je tenhle výraz. Takže minus b na druhou, minus a na druhou, plus c na druhou, lomeno 2c, to celé na druhou. Co s tím teďka můžeme udělat? Tak, můžeme to dát rozhodně na společného jmenovatele. Jaký bude společný jmenovatel? No, když umocním, tak dostanu 4c na druhou jako společný jmenovatel. Protože dám tohle celé na druhou. Tady bude B na druhou, tak já dám 4B na druhou C na druhou rovnou, protože když tady mám B na druhou lomeno jednou, tak když to chci dát na tohohle společného jmenovatele, tak tím to musím násobit. Protože když teďka podělím tenhle a tenhle výraz, tak dostanu B na druhou. Minus závorka B na druhou minus A na druhou plus C na druhou. A co já ještě udělám teďka, než se pustím do dalších úprav, já si šikovně označím, s jako A plus B plus C, asi víte, kam to směřuje, ale doopravdy se to hodí, protože nám to značně ustaní výpočet. A jinak to můžu napsat jako 2S se rovná A plus B plus C. To jsem jenom vynásobil dvěma. Tohle se nám bude za chvilku hodit. Tak teďka co můžu udělat? Teďka si stačí všimnout, že tohle je v podstatě součin a, nebo součet A na druhou minus B na druhou. Protože tohle je nějaký člen na druhou, i tohle je nějaký člen na druhou. Tohle si můžu představit jako 2bc, to celé na druhou, protože dostanu 4b na druhou, c na druhou, což mám přesně zde. No ale pokud je to a minus b, nebo takhle, a na druhou minus b na druhou, tak to můžu rozepsat jako součin a minus b krát a plus b. Tedy ten společný jmenovatel bude stále 4c na druhou, ale teďka dostanu součin. 2bc minus tahle závorka, tedy minus b na druhou, plus a na druhou, minus c na druhou. Jenom otočím znaménka, krát zase 2bc a teďka naopak nechám znaménka, tedy plus b na druhou, minus a na druhou, plus c na druhou. Teďka si ale můžu všimnout, že tady můžu použít vzorec. Tady mám. B na druhou, C na druhou a 2BC, což můžu napsat jako B plus C to celé na druhou. A tady mám minus B na druhou, minus C na druhou a 2BC, což můžu napsat jako, já to radši napíšu, ať nemluvím jenom tak do vzduchu. Tohle můžu napsat jako, tak já použiju asi už hrnaté závorky, ať je to přehlednější. Takže dostanu, v tomhle případě a na druhou minus tohle tady nepotřebuju, a na druhou minus b plus c, b minus c je to celé na druhou, tohle je moje první závorka, proč? No a na druhou tady je, a teďka tohle můžu umocnit jako b na druhou, ale dostanu minus b na druhou, pak minus 2bc, ale minus mi dá plus 2bc, a plus c na druhou, ale minus mi dá minus c na druhou, takže přesně takhle to můžu zapsat a tady to udělám velmi podobně, jenom tady to bude s plusem. Tady tady napíšu A plus, pardon, B plus C, to celé na druhou, minus A na druhou. Protože tohle mi dá B na druhou plus 2BC plus C na druhou a nakonec minus A. Ale u tohohle můžu udělat úplně to stejné. Znovu, tohle je pro mě nějaké A na druhou plus minus B na druhou, tohle je A na druhou minus B na druhou. To, to, tím myslím, že můžu použít ten vzorec, přesně, protože tohle je něco na druhou a něco na druhou a mezi tím je minus. Stejně tak něco na druhou a něco na druhou, mezi tím je minus. Takže můžu použít stejný krok jako zde a dostanu společný jmenovatel stále 4C na druhou a teď budu mít závorky. A, na dru a Tady to je něco na druhou, tady to je něco na druhou, takže nejdřív použiju A minus B plus C krát. A plus b minus c krát, a tady dostanu b plus c minus a a nakonec b plus c plus a. K tomuhle součinu jsem se dostal. Ale teď, co můžu zapsat? Teďka můžu využít toho značení, které jsem udělal zde. Tedy já vím, že 2s je pro mě a plus b plus c. Pokud je pro mě 2s a plus b plus c, tak tady vidím, že mám a plus c minus b. Takže tohle můžu zapsat jako 2s minus 2b. Proč? Protože 2s pro mě je a plus b plus c ale A plus C tady mám, ale mám tady minus B, takže musím, když mám plus B v tom 2S, tak musím odečíst 2B, abych se dostal na rovnost. To stejné uděláme zde. Tohle můžu napsat jako 2S minus 2C, tuhle závorku. Tuhle závorku můžu napsat jako 2S minus 2A a tohle už je pro mě přímo to 2S. Teďka, co můžu udělat, to bude pro mě ten poslední krok. To jsem zvědavý, kam se mi to vejde. Teď kam můžu z každé závorky vytnout dvojku? Takže budu mít 2, 4, 8, 16. Takže když vytknu dvojku z každého členu, dostanu dohromady 16, což když pokrátím s tou čtyřkou, tak mi nahoře zůstane 4. Tedy budu mít 4 krát s minus b, krát s minus c, krát s minus a, krát s, lomeno c na druhou. Tohle je, co v tuhle chvíli mám, tohle je S, snad je to vidět. No ale když si uvědomíme, tak tohle je pro mě toho vyjádření toho x na druhou. Takže pokud tohle odmocním, tak dostanu pouze x. A odmocnit to můžu, protože to je určitě kladné. Takže teďka už se blížíme do toho finále, do toho finále vyjádření Heronova vzorce. A teďka, jak spočítám ten obsah? No strana C, Obsah se rovná strana c krát výška x děleno dvěma, tedy x krát c lomeno dvěma. Což se rovná, no c vím, co je, tak já to napíšu takhle, c půl krát x, ale x je pro mě odmocnina z tohohle výrazu, tedy c půl krát odmocnina, a teď, co mám pod odmocninou c na druhou, a tady mám 4 krát. Tak já to už rovnou uspořádám, ať to jde podle abecedy. Tady dostanu 4 krát s, krát s minus a, krát s minus b, krát s minus c. Což mi ale dává, já to c půl můžu dát pod tu odmocninu tím, že to dám na druhou. Takže dostanu odmocnina a uvnitř bude c na druhou lomeno 4 krát a tady dostanu c na druhou a tady je 4, S, S minus A, S minus B, S minus C. No ale to už vidím, že jsem ve finále. Jak to? No C na druhou se mi pokrátí s C na druhou, čtyřka se mi pokrátí se čtyřkou a to, co mi zůstane, je S krát S minus A krát S minus B krát S minus C, což pokud si vzpomenete, je přesně ten vzoreček, který jsme si ukazovali v minulém videu. Tedy přesně ten Heronův vzorec, kde to S je pro mě v tomhle případě A plus B plus C lomeno dvěma. Přesně takhle vypadá a odtud se vzal. Takže to bylo odvození Heronova vzorce a důkaz, že ten vzorec skutečně platí.